Muzeum Českého lesa, Městské kulturní středisko a základní školy Kostelní a Hornická uspořádali v sobotu 6. února tradiční tachovský masopust. V podstatě jsme po čtvrtý venku ve městě, takže už můžeme říct, že to je tradice a že to má už i svůj tradiční scénář, tak jak to vždycky bývalo. Takže nejdřív jde průvod s naší tradiční halekačkou. Průvod se zastavil na náměstí, kde si všichni zaspívali a zatancovali a poté starosta města předal masopustním maškarám klíč od města. Dovoluji si vyhlásit mimořádnou vyhlášku pro tento den a touto vyhláškou se zakazuje špatná nálada. A tímto předávám klíč od města pro tento den všem maskám. No a přijde se do muzea, tady je samozřejmě občerstvení, volná zábava, ale jsou to připravené scénky, tradiční masopustní svatba a pohřeb Bakhuse. A já určitě chci říct, že kdyby jsme nespolupracovali s tachovskými základními školami, že by tachovský masopust nebyl. Letos si průvod vzala na starosti základní škola v Kostelní a scénky základní škola v Hornický. Tak sám název říká, o čem scénky jsou. Tu první scénku, ta vlastně vychází z takové to je masopustní veselice, kdy nevěsta se chce vdávat, nemůže si vybrat ženicha, pronobu si nabízí nejrůznější ženichy, vybíravá nevěsta si samozřejmě vybere bankéře. A ta pohřeb, to je vlastně ukončení masopustu, kdy ta postava masopust, Bakhus, který vlastně to veselí vlastně vede a pořádá, jakoby usíná na celý rok a přichází období půstu. Učitelský sbor nacvičoval scénky s více než 40 dětmi do výsledné velmi vtipné a povedené podoby. Víte, jakým svátkem masopust byl? Je to vlastně takový výroční svátek, který se každý rok opakoval ve stejnou dobu a je to vlastně trošinku před zvězd jara, ale zároveň si předkové uvědomovali, že jaro je ještě daleko a že musí začít ty zásoby jídla šetřit. Takže si to na masopust užili, dali si zabíjačku, dolky, koblihy, no a pak už šetřili, aby vydrželi do další úrody. A potom vlastně následoval po masopustu 40-denní půst k Velikonocům. No, já jsem hrozně spokojená s tím, kolik přišlo lidí. A jenom doufám, že bude přibývat těch masek a že si troufnou i dospělí, protože proč si jednou za čas ze sebe neudělat legraci? Vážní jsme celý rok.